Pojďme společně nalistovat do prvního listu korinským, do 16. kapitoly, kde budeme dneska pokračovat v tom tématu, které jsme započali minulý týden, a to je téma dávání. My jednou za rok se pokoušíme soustředit i tady na to důležité téma, které jsou částí naší bohoslužby. A tak ještě dneska po druhé, první list korinským, 16. kapitola, od prvního do čtvrtého verše. Tam a poštol Pavel Zapsal následující Boží slovo: Pokud je o sbírku pro svaté, jak jsem přikázal galackým zborům, tak učiňte i vy. V první den týdne, ať každý z vás doma dá stranou tolik, kolik bude moci uložit, aby se sbírky nemusely konat teprve tehdy, až k vám přijdu. Až budu u vás, poštu s potvrzujícími dopisy ty, které uznáte za hodné, aby odnesli váš dar do Jeruzaléma. bude vhodné, abych šel i já půjdou se mnou. Tolik z božího slova. Pane Bože, Otče náš, my ti děkujeme za dnešní ráno, děkujeme za příležitost slyšet z tvého slova a prosíme tě, hospodine, za to, aby si nám nyní požehnal a otevřel naše srdce k slyšení tvého slova, tak jak každý jeden z nás potřebujeme. Ve jménu Páne Ježíše Krista, našeho drahého spasitele. Amen. Amen. Můžeme se posadit. My jsme tedy v tom tématu dávání sbírky. A jako zbor se chceme aspoň jednou za rok zaměřit na to, proč vlastně jako křesťané dáváme. My jsme minulý týden šli do prvního listu korinským, do 16. kapitoly, kde je jedinečný text, který se týká sbírky. A minulý týden my jsme pokryli první bod a dneska z boží milosti pokryjeme i ty další body, které v tomto textu už jsou. Ten první bod jenom pro připomenutí byl smysl dávání. Proč jako křesťané dáváme? Když přemýšlíme o tom, přijdeme do přijdeme do místního sboru a součástí bohoslužby je sbírka, proč jako křesťané bychom měli dávat? A ta odpověď byla nalezena v tom prvním verši našeho textu, kde apoštol Pavel říká, pokud jde o sbírku pro svaté. My vidíme v písmu, že svatí pomáhají svatým. Ne ve smyslu, že svatý Petr pomáhá vám, abyste se dostali do nebe, nebo svatý Pavel pomáhá vám, aby vám přidal nějaké dobré skutky, ale ve smyslu toho, že my, kteří jsme znovu zrozenými a jsme svatými, pomáháme dalším, kteří jsou znovu zrozenými a kteří jsou v tomto směru svatými. A my jsme mluvili o tom minulý týden, že sbírka je součástí bohoslužby. A je součástí bohoslužby, protože Pán Bůh chce, abychom se jako křesťané starali o ostatní křesťany. A v té naší poslušnosti, když tak jednáme, oslavujeme Pána Boha, že? Bohoslužba je oslavou Pána Boha a naše poslušnost také oslavuje Pána Boha. A skrze dávání si připomínáme, že jsme správci toho, co nám Pán Bůh svěřil. Že všechno, co máme, není naše, ale patří našemu Bohu. A skrze dávání se učíme ukládat naše poklady v nebesích a mít naše srdce přikotvené, přilepené, upevněné v nebesích a u Pána Boha. Že? Pán Ježíš řekl, kde je váš poklad, tam bude i vaše srdce a kde je vaše srdce, tam bude i váš poklad, bychom mohli dodat. A dávání, jak jsme slyšeli minulý týden, je požehnanou součástí naší bohoslužby. Není to něco, co, co musíme přetrpět, a není to něco, co děláme z donucení. A pán Ježíš a, řekl ve skutcích, požehnanější je dávat než brát. A poštol Pavel ve druhém listu korinským 9. kapitole v 6. verši říká, kdo štědře zasevá, bude také štědře sklízet. To znamená, pán Bůh nám zaslibuje požehnání, pán Bůh nám zaslibuje, že se o nás postará, tak jak my se chceme z boží milosti starat o ostatní. A ta otázka, která s tím prvním bodem smyslem dávání byla spojená, je, v jakých oblastech se svatí starají o svaté, v jakých oblastech se jako křesťané staráme o ostatní křesťany. A to, co jsme viděli, je, že ta první oblast je místní sbor. Procházeli jsme skutky druhou kapitolu, šestou kapitolu, osmou kapitolu a viděli jsme, jak se místní sbor stará o lidi, kteří jsou v tom místním zboru. Pán Bůh nás dává do místního těla Kristova a pán Bůh nás volá k tomu, abychom se jako místní tělo starali o to tělo, do kterého nás dal. To je ta to je ten primární záměr, to je ta naše primární zodpovědnost, to je kam jde naše, naš, na, naše primární úsilí. My jsme viděli, že když přijde na to dávání v místním zboru a starání se jeden od druhého v místním zboru, tak to zahrnuje všechny členy. že My všichni se staráme jeden od druhého. A boží slovo zmiňuje, že se máme obzvláště starat o vdovy a o syrotky, a kteří se nemohou postarat sami o sebe, nemají nemají rodinu, která by se o ně postarala, a boží slovo zmiňuje také, že v místním zboru se staráme o ty, kteří nám slouží Evangeliem, že ti, kteří slouží Evangeliem, mají žít evangelia. Ale ten náš záměr, když přijde na dávání, nekončí jenom v místním zboru. Že? Není to jenom o tom taky. Pokryli jsme naše náklady a splnili jsme si naši povinnost a jsme zaměřeni pouze na ty svaté, kteří jsou u nás. My jsme minulý týden také zmiňovali, že, že jdeme za hranice našeho zboru a ten důvod proč jdeme za hranice našeho sboru s dáváním a s přemýšlením o tom, jak chceme pomáhat je, protože to je k čemu nás vede Boží slovo. A to je ten text té sbírky v prvním listu Korinským v 16. kapitole, že Pavel říká Korinským, aby se postarali o Jeruzalémské a stejně se o ně starali Makedonští, stejně se o ně starali Antiochští. To znamená, my nepřemýšlíme v našem rozpočtu, v našem dávání jenom splnili jsme si naše závazky, můžeme si omít ruce, můžeme být v klidu, ale chceme přemýšlet o tom, jak můžeme pomoci ostatním, tak jak v minulosti nebo i nyní pomáhají ostatní nám. Jak můžeme být sborem, který nemyslí jenom na naše vlastní zájmy, ale i na zájmy a potřeby ostatních. Jak můžeme být sborem, který nejenom, že přijímá požehnání, ale jak žehná ostatním. A ta třetí oblast, kterou jsme zmínili v rámci toho smyslu dávání, který je starání se o svaté, je také se postarat o vyslané svaté. A procházeli jsme opět několik textů v knize Skutku, kde jsme viděli, že jeruzalemský sbor vyslal Petra a Jana, vyslali Barnabáše vyslali Pavla, že Skutky 8, Skutky 11, Skutky 18. A, a s tím vysláním a, samozřejmě bylo spojeno to, že nejenom, že je vyslali, tak běžte, služte, a cestujte 500 kilometrů někam do, do Antiochie, a, ale my se o vás chceme postarat, my se za vás chceme modlit, my chceme zabezpečit tu vaši cestu, že není to jenom běžte, a nějak se o sebe postarejte, ale běžte a my se o vás postaráme. A to je to, co jsme viděli za třetí. Postarat se také o vyslané. A dnes, tedy v tom textu, který je opět před námi, první list Korinským, 16. kapitola, my uvidíme dalších několik bodů. A ten druhý bod v pořadí, který si myslím, že vidíme v našem textu, je postoj srdce přidávání. Postoj srdce přidávání. S jakým motivem, s jakým postojem jako křesťané máme dávat. A my čteme v prvním verši toho našeho oddílu, že Pavel říká, jak jsem přikázal galackým zborům, tak učinte i vy. Komu byla tato konkrétní výzva, tenhle ten konkrétní příkaz dán? Bylo by v pořádku, aby jsem dneska řekl, boží slovo nám přikazuje, abychom dnes vybrali sbírku pro svaté v Jeruzalémě. Podívejte se do prvního verše, boží slovo přikazuje, tak musíme udělat dneska sbírku na Jeruzalém. Ne, že ten příkaz, který je zde dán, když Pavel říkal, jak jsem přikázal galackým zborům, tak přikazuji i vám, tak učinte i vy, je dán korinskému zboru. Tahle ta konkrétní sbírka, o které my zde čteme, byla, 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 výzvou pro, pro korinské a pro, pro galacké, ale v tomto případě pro korinské, a pro ně byla povinností. Ale tenhle ten příkaz, není příkazem pro nás, že? Nikdo zde nemůže stát a říct, boží slovo nám přikazuje, v prvním korinským, kuřimští udělejte sbírku pro Jeruzalém. To je zřejmé z kontextu. Ale tenhle ten příkaz, který zde Pavel dává korinským a dal ho předtím galackým a dalším, nás vede k zamišlení, s jakým postojem srdce měli korinští nebo galeští nebo kdokoliv jiným reagovat na ten příkaz, který jim byl. Měli Sklapnout podpatky a říct: Ano, pane, i když se nám nechce, i když je to v rozporu s naším srdcem, z nechutí dáme a splníme ten příkaz, tady je na tu sbírku a, a už se těšíme na to, jak utratíme zbytek peněz pro nás a na naše potřeby, a až pojedeme groví kam. To je jaký postoj měli mít? Opravdu jde Pánu Bohu jenom o to, že, že hodí nějaké peníze do košíčku nebo do sbírky a, a Pán Bůh nic dalšího neřeší. A samozřejmě ten postoj srdce, Nebyl jenom pro ně, ale, ale je i pro nás, že? S jakým srdcem měli dávat oni a s jakým srdcem my v té naší konkrétní situaci máme dávat? A nám není přikázáno udělat sbírku v Jeruzalémě, ale ale je nám přikázáno, abychom měli stejné smýšlení, které bylo v Kristu Ježíši. Pamatujete v Filipským, druhá kapitola, čtvrtý až pátý verš? Jak, jak, jak smýšlel pán Ježíš, když byl v nebesích? Jak smýšlel? pán Ježíš předtím, než se stoupil na zem, s jakým postojem přišel sloužit vám i mně. My čteme v listu Filipským ve 2. kapitole 4. 5. verši. Nevěnujte pozornost každý jen vlastním zájmům, nýbrž každý i zájmům těch druhých. Proč? Mějte tady v sobě to smýšlení, které bylo i v Kristu Ježíši. Že nemyslete na sebe, stejně jako pán Ježíš nemyslel na sebe, myslete na ostatní, tak jako pán Ježíš myslel na ostatní. A, a i s tím je spojeno, s jakým srdcem šel Ježíš, s jakým srdcem Ježíš dával, s jakým srdcem pán Ježíš sebe obětoval. A na základě toho, s jakým srdcem my se máme obětovat v dávání ostatním. A tak pro ty, kteří patří pánu Ježíši Kristu. Pro ty, kteří z Boží milosti poznali, že jsou velikými říšníky a že jejich jediná naděje je v Pánu Ježíši, v jeho dokonalém životě, v jeho zástupné oběti, v jeho vzkříšení. A pro ty, jejich trest byl splacen na Golgatském kříži a hledí ke Golgatskému kříži s radostí, že jejich dluh byl přibyt v Kristu na ten kříž a Pán Ježíš ho smazal, když položil svůj život a přijal na svém těle. A boží hněv pro jejich hříchy. Pro ty, kteří mají ducha svatého, pro ty, kteří mají díky boží milosti proměněnou mysl, pro ty je radostné, ne těžké, ne svízelné, ne úmorné, ale, ale radostné a je to radostná povinnost, když mohou dávat na boží dílo, když mohou pomoci ostatním svatým. Není to tak? My díky Pánu Bohu, který změnil naše srdce a změnil naši mysl, dáváme radostně. Když jsme byli znovu zrozenými, tak to bylo úmorné, že o, zase přišli tři králové, zase něco vybírají, zase nějaká charita, zase někdo chce peníze, je to, je to, je to hrozné. A možná jste jako nevěřící chodili do, do schromáždění, do, do nějaké církve, do nějakého sboru. A, a, byli jste nevěřícími a dávání sbírka bylo tím nejhorším časem. Všichni se na mě koukají. O, ten vedle mě dal tolik a tolik a teď se všichni budou koukat na to, kolik dám já, no, tak tam aspoň tam něco hodím, aby, aby to vypadalo, že tam něco dávám. O, tady v tom sboru mají sbírku až na konci, tak odejdu před sbírkou, aby se mě to vůbec netýkalo. Ale naše mysl je změněna. My jsme poznali Krista, my jsme poznali, co on vykonal pro nás, vidíme, k čemu nás volá, a, a nyní je to radostné. Bůh pomohl nám, a my nyní můžeme pomáhat ostatním svatým. Tak když i toho dnešního rána přemýšlíme o všech dobrých darech, které jsme z Boží milosti přijali z jeho ruky. Kdybych vám teď dal papír a řekl, napište deset věcí, které jste v minulém týdnu přijali z boží ruky. V minulém měsíci, v minulém roce. Bylo by jich jenom 10, bylo by jich 5, nebo by jich bylo 150. Že? Já věřím tomu, kdybychom jsme opravdu se zamýšleli nad vším tím, co jsme přijali z boží ruky. I ty, I ty obyčejné věci každý den. Jídlo, pití, život, zdraví, nádech, výdech. Tak by těch věcí bylo nepřeberné množství. Kdybychom přemýšleli o požehnání, která jsme si nezasloužili. Jak vám pán požehnal v minulém týdnu? A co z toho jste si zasloužili? U čeho si to můžete odškrtnout, jako ano, pán mi dal odměnu, pán mi dal výplatu, pán zajisté, že mi tohle z to musel dát. Podívejte se na mě, jak jsem byl hodný, a jak jsem byl milý a co všechno jsem pro pána udělal. Že ne všechno, co je nám dáno, je nám dáno z nezasloužení milosti a, a ta jeho. Nezasloužená požehnání jsou hojná, když přemýšlíme o jeho štědrosti. Kdo z vás jedl jenom suchý rohlík minulý týden? Kdo z vás jedl jenom, jenom rýži minulý týden? Měli jste maso? Měli jste zeleninu? Měli jste ovoce? Puh, jsou ohromná požehnání. Kdo si myslíte, že je nejbohatší člověk na světě? Kdo si myslíte, že jsou nejbohatší lidé na světě? My častokrát slyšíme o tom jednom procentu těch nejbohatších, že? Možná, kdyby přišlo na náš zbor, tak bychom tady našli to jedno procento. Možná, kdyby přišlo na, na Kuřim, tak bychom našli to jedno procento. Možná, kdyby přišlo na Českou republiku, tak bychom našli to jedno procento. Ale věděli jste v měřítku celosvětovém, že každý jeden z vás jste ve čtyřech procentech nejbohatších lidí? Když přijde na celý svět, Indie, Čína a všechny ty, všechny ty muslimské země, vy, kteří žijete v České republice, každý jeden z vás, jak tady dnešního rána sedíte, v celosvětovém měřítku jste ve 4% nejbohatších lidí. Jestli máte ledničku, jestli máte elektřinu, jestli máte tekoucí vodu, jestli máte splachovací záchod, jste nejbohatšími ve 4% nejbohatších lidí. A tak když přemýšlíme o těch neskutečných požehnáních, které nám Pán Bůh dává a která jsme si nezasloužili, tak nás to vede k tomu, že chceme dávat ostatním, chceme mít podíl na to, že žehnáme ostatním. A je to pro nás radostné, stejně jako pro Pána Ježíše Krista bylo radostné, že opustil nebe a přišel na tuto zem a vydal se za nás a zahrnul nás duchovním požehnáním. Tak Kuřim není Korint. Pavlův příkaz dát jeruzalemským se nevztahuje na nás, ale to, co má kuřim společné s Korintem, je postoj srdce u jakéhokoliv dávání a postoj srdce u jakéhokoliv obětování se. A poštol Pavel píše o téhle sbírce konkrétní i ve svém druhém listu korinským. V deváté kapitole, v sedmém verši. Zmiňuje, jaký mají mít postoj tady u té sbírky, a to je, to je dobrým indikátorem pro to, jaký postoj máme mít my. A tady ten známý verš, který jsme zmiňovali i minulý týden, 2. Korinským 9.7. Každý ať dá, jak si přece vzal srdci, ne se zármutkem nebo z donucení, vždyť radostného dárce, miluje Bůh. To znamená, odpověď na tu otázku, jak dávat, jako křesťané, když přijde o ten postoj srdce, tak v první řadě my chceme prosit Pána Boha o to, aby nám pomáhal dávat radostně. Radostného dárce miluje Bůh. Ne z donucení. Ne kvůli manipulaci. Ne se zármutkem. Ale radostného dárce miluje Bůh. A tak když přijde nadávání, tak máte několik možností. Když přijde na to, jestli jít v neděli ráno do schromáždění, tak máte stejné možnosti. Když to aplikujeme nadávání. Jaké jsou vaše možnosti, když přijde nadávání? Můžete si říct, v mém srdci nejsem radostný a tak nedám. To není dobré. To není poslušnost božímu slovu, že? Protože boží slovo nás vybízí k tomu, abychom dávali a vybízí nás tomu, abychom dávali radostně. To znamená, je to možnost, ale je to neposlušná a špatná moudrost. Další možnost, kterou máte, je, že teda dáte, <laughs> protože jsme na to slyšeli to kázání, ale pořád ve svém srdci je nám to proti srsti. To je také špatná možnost, protože Pán Bůh se dívá k našemu srdci, ne nutně primárně k tomu, kolik dáváme do košíku, ale k našemu srdci, jestli rozumíme těm věcem, o kterých zde mluvíme, jestli děláme se správným motivem. To znamená, ani to není dobrý, dobrý, dobrá cesta, dobrý způsob, dobrá volba. A ta třetí jediná volba, kterou máte, je uposlechnout Boží slovo v tom, že dáváme v tom, že se jako svatí staráme o ostatní svaté a u Pána Boha si vyprošujeme, Pane Bože, pomož mi, aby mé srdce bylo na správném místě, že? Mě se dneska nechce rozboru. Já jsem unavený, včera to bylo moc těžké, ale pane Bože, v poslušnosti já půjdu, protože ty mi říkáš v Židům 10.25, neopouštíte společná schromáždění. A pane Bože, tak jak v poslušnosti jdu do schromáždění, pomož mi, aby mé srdce bylo tam, kde je i mé tělo. Pane Bože, tohle to byl těžký měsíc finančně, ale já chci dávat, protože je radostnější dávat, než přijímat. Protože vidím, že ty žehnáš těm, kteří kteří dávají. A, a vím, že je to forma mé bohoslužby. Ale Bože, na férovku mezi mnou a tebou dnešního rána, mé srdce tam není. Ale v poslušnosti chci jít, v poslušnosti chci dát. A pane Bože, tak jak já se snažím být poslušný, ty pomož mému srdci. Aby to bylo radostné, aby to bylo ke tvé slávě, aby to bylo se vším všudy. Když korinští dávali. A když korinčtí dávali radostně, jaký to mělo výsledek, jaký to mělo efekt. Pokud jste v druhém listu korinským v deváté kapitole, tak se podívejte do 13. a 14. verše. A to je pro nás ohromné pozbuzení. Pavel totiž říká korinským, když budete dávat radostně, když budete dávat, kolik jste si předem přece vzali ve svém srdci, ne se zármutkem a ne s donucení, tady je, co se stane. Když se osvědčíte v této službě, když budete dávat a budete dávat se správným postojem v srdce, když se osvědčíte v této službě, budou oni slavit Boha za to, že se podřizujete Kristovu evangeliu, které vyznáváte a za štědrost, kterou s nimi a se všemi sdílíte, budou se za vás modlit a budou po vás toužit pro nesmírnou milost Boží, která je při vás. Není to jedinečné? Pavel jim říká, jak mají dávat. Pavel jim říká, s jakým srdcem mají dávat. A potom je Pavel do budoucnosti a říká, když budete poslušnými, tady je, co se stane. A co se stane? Výsledkem jejich osvědčenosti, výsledkem jejich radostného dávání je, že pán Bůh je oslaven. A tady jsou ty dva způsoby, kterými je pán Bůh oslaven. Jednak je pán Bůh oslaven tím, že korinští byli poslušnými. Bratři a sestry, vždycky, když jste poslušnými božímu slovu, pán Bůh je oslaven. Pánu Bohu dělá radost, když chodíme po jeho cestách. Pánu Bohu dělá radost, když jsme poslušnými jeho slovu. Pánu Bohu dělá radost, když odrážíme jeho charakter. To je to, co ho oslavuje, to je to, co ho vyvyšuje. To je to, co mu přináší chválu a čest. A tak na jedné straně pán Bůh je oslaven tím, že korinští byli poslušnými, ale Apoštol Pavel zde píše o druhém způsobu, jak je pán Bůh oslaven. A to je, že Bůh je oslaven lidmi, kteří přijali jejich darže. Oni přijali dar od korinských a k čemu je to vedlo? K tomu, že chválili Pána Boha za to, co udělal v srdci korinských a za to, že rozhojnil srdce korinským k tomu, aby jim dali. To znamená, Pán Bůh je dvakrát rozslaven. Jednou skrze poslušnost korinských a jednou skrze jeruzalemské, kteří jsou Bohu vděční za to, co udělal v srdci korinských. Tyhle ty lidé chválí Boha za to, že dárci byli poslušní, jak čteme v našem textu, že se podřídili Kristovu evangeliu. Vidíte to, apoštol Pavel spojuje dávání a sbírku s Kristovým evangeliem. Ne ve smyslu, že skrze dávání peněz si kupujeme nějaké odpusky nebo si kupujeme odpuštění našich říchů nebo, nebo si stavíme most nebo žebřík do nebe. Ale ta sbírka a dávání je propojeno s Kristovým evangeliem způsobem, že dávání je ovocem Evangelia. Že, o, že, že, že dávání a štědré dávání a radostné dávání je tím, co Evangelium produkuje v našich životech. Je to ovoce Evangelia. Jako neznovuzrození, nebo neznovuzrození jsme investovali do sebe. že Mysleli jsme na naše zájmy, na to, jak potěšit sebe, jak investovat do sebe. A jako znovuzrození neseme ovoce Evangelia, kterým mimo jiné je jak mohu investovat čas, energie, duchovní dary a finance do svých bližních, počínaje místním zborem, ale i za hranice místního sboru. A tím druhým efektem, tím druhým výsledkem poslušností korinským je, že se jeruzalemští za ně budou modlit a budou po nich toužit. V tom nejlepším duchovním slova smyslu. Jak jedinečný poklad to je že se jeruzalemští modlí za korinské. Jste věčnými tomu, když se za vás někdo modlí? Byly byli, byli modlitby ostatních lidí ve vašem životě vyslyšeny? Každý jeden z nás máme nepřeberné množství svědectví o tom, jak pán Bůh vyslýchá modlitby. Kdybyste byli ve čtvrtek na biblické, tak byste slyšeli svědectví. To je ta jedna z pozbudivých věcí, která se děje ve čtvrtky na biblické. Jestli můžete, přijďte, modlíme se jeden za druhého a sdílíme svědectví o tom, jak, jak Pán Bůh vyslyšel modlitby uh, z, z, jeden za druhého, jak Pán Bůh modlitby v našem, našem společenství. Je to jedinečný, milý čas u Božího slova na modlitbách a pozbudivé v tom, že Bůh vyslýchá naše modlitby. Taky Jeruzalemští se modlí za korinské. Touží po nich milují je. Přináší korinské předboží trůn, přináší korinské předboží tvář na svých modlitbách. A vy mi řekněte, kdo přijal větší poklad. Přijali větší poklad Jeruzalemští, kterým byla doručena nějaká finanční pomoc. A nebo přijali větší poklad korinští za které se jeruzalemští modlili. Ale odpovězte mi upřímně. Já vím, co mi napadlo v první řadě mě. A peníze by se hodily. Modli by se fajn, ale peníze by se hodily. Máme tolik plánů, chtěli bychom dělat všechny tyhle věci. Peníze by se hodily. Ale my vidíme, že ta pravda boží, že daleko větší poklad je, že se za nás někdo modlí, že někdo zmiňuje naše jméno a náš zbor před Božím trůnem. Pane Bože, prosíme tě o to, aby si je chránil. Pane Bože, prosíme tě o to, aby si je provedl těmito utrpeními, těmito těžkosti. Pane Bože, prosíme tě za to, aby si, je, aby si jim dával poznání v evangeliu, aby mohli růst v evangeliu. Pane Bože, prosíme tě za to, aby, aby kuřím byla sborem, kde si bratři pomáhají navzájem, kde si sestry pomáhají navzájem. Pane Bože, prosíme tě za to, aby si rozhoňoval jejich lásku jeden vůči druhému. Pane Bože, prosíme tě za to, aby kuřimští, když sdílejí evangelium, aby si dal růst těm semínkům evangelia, které, které sází u sebe doma, které sází na ulicích, které sází v zaměstnání. Pane Bože, prosíme tě za jejich děti. Pane Bože, prosíme tě za jejich nevěřící manžele a manželky. Pane Bože, prosíme tě o to, aby si je chránil duchově, aby si jim dal Poznání svatého, aby žili svaté životy. Vy mi řekněte, jestli to byli korinští nebo jeruzalemští, kteří přijali větší poklad. A korinští si nekupovali jejich modlitby. To nebyl ten důvod, proč jim poslali peníze. Hele, tady máte 350 tisíc, prosím vás, vadněte se za nás, modlete. Je, je, to, je, to, je, to, je to důsledek, je to výsledek, je to vedlejší efekt jejich štědrosti, že? Oni rádi dali. A ta druhá strana se za ně ráda modlila, rá, rádo modlila. Ne, nebylo to propojené, nebylo to závislé, nebylo to, hele, tady nám to podepište, ale bylo to upřímné na obou stranách. Tak my jsme v viděli smysl dávání. Svatí pomáhají svatým. Smysl dávání je, že se jedná o naši bohoslužbu a, a, a smyslem dávání je, že pán Bůh nás učí nemyslet jenom na sebe, ale, ale myslet na ostatní a ukládat naše poklady v nebesích. A nyní ve druhém bodě jsme viděli postoj srdce, který má být radostný. A nyní se dostáváme k třetímu bodu, a to je čas dávání. Kdy jako křesťané máme dávat? A my se dostáváme do druhého verše, prvního listu korinským, 16. kapitoly, kde čteme toto slovo. Pavel říká korinským v první den týdne, ať každý z vás doma dá stranou tolik, kolik bude moci uložit, aby se sbírky nemuseli konat teprve tehdy, až k vám přijdu. Pro ty z vás, kteří jste znovu zrozenými chvíli, první den božího kalendáře je neděle. Víme, že v českém kalendáři a evropském kalendáři to funguje jinak, ale na božím kalendáři a americkém kalendáři je první den správně neděle. Pán Bůh tvořil šest dní a sedmého dne, což byla sobota, odpočinul. A to je proč je neděle prvním dnem. To znamená, Pavel říká v první den týdne a má na mysli neděli. A to, co je zajímavé, je, že od letnic byla neděle dnem, kdy se církev scházela k bohoslužbě. Ano, v knize Skutků my čteme o tom, že se scházela každý den v chrámě, měla bohoslužby každý den, ale, ale to, co potom vidíme, je, že se krystalizuje neděle a neděle byla tím speciálním dnem již od letnic. A pošel Pavel v Římanu ve 14. kapitole 5. a 6. verši říká, že církev je svobodná k tomu uctívat, který den chce. A pokud máte někoho, kdo vám říká, můžete uctívat jenom v sobotu, a pokud uctíváte v jiný den, tak, tak řešíte a Bůh neslyší vaše, vaše modlitby a nevidí vaši bohoslužbu, tak je to, je to lež. Boží slovo nám říká v Římanům 14, 5 a 6, že můžeme zachovávat kterýkoliv den chceme. Jde o to, abychom ho zachovávali pánu. Máme svobodu křesťanskou, ale potom vidíme v novém zákoně, že církev dbá na neděli. Je to její svoboda, je to tradice, ale je to dobrá tradice. A my vidíme, že se od začátku schází v neděli. Proč? Protože slaví vzkříšení Pána Ježíše Krista. Protože Pán Ježíš byl vzkříšen nedělního rána, třetího dne. Jan, 20. kapitola, první verš. Prvního dne týdne přišla Marie Magdalská časně ráno ještě za ke hrobu a uviděla kále, kámen odvalený od hrobu. Pán Ježíš byl vzkříšen nedělního rána, proto se církev scházela převážně nedělního rána a dbala na, de, na nedělní ráno jako na čas bohoslužby. Učeníci se setkali se skříšeným Kristem v neděli, Jan 20.19, když byl večer téhož dne, prvního dne v týdnu, a učedníci byli za strachu přečetí schromážděni za zavřenými dveřmi. Přišel Ježíš, postavil se doprostřed a řekl jim pokoj vám. Ve skutcích ve 20. kapitole a v 7. verši vidíme, že se církev sešla první den týdnu, v týdnu klámání chleba. To znamená, už ve skutcích ve 20. kapitole my vidíme, že neděle je ustanoveným nebo ustáleným dnem bohoslužby. A Pavel v prvním kristu Korinský, v 16. kapitole Přivádí ten čas dávání k bohoslužbě. Ve zjevení, v první kapitole desátém verši, už se neděli neříkalo neděle, ale den páně. Je biblické nazvat dnešní den dnem páně. To je to, co udělal apoštol Jan ve zjevení 1.10. Proč je to den páně? Protože patří pánu. Protože naše srdce tento den by měla být u Pána. Naše mysl by měla být u Pána. Naše těla by měla být u Pána, v církvi Kristově. Měli bychom slyšet z Pánova slova. Měli bychom být s pánovým lidem. Měli bychom mít tento den oddělený pro Pána. V den Páně jsem se ocitl v duchu a uslyšel jsem za sebou mocný hlas jako zvuk polnice, říká Jan ve zjevení 1. A tak duch svatý v prvním listu korinským v 16. kapitole Skrze apoštola Pavla přikázal Korinským, aby dávali v neděli. Opět, protože jejich dávání mělo být součástí společné bohoslužby. A to, co nám to říká o dávání, a dávejte dobrý pozor, protože to je velice důležité, je, že jejich dávání mělo být systematické a mělo být pravidelné. Jejich dávání mělo být plánované, že pokud Pavel říká, první den v týdnu dávejte, tak oni musí plánovat. Musí to být systematický, musí o tom přemýšlet. Nemá to být nahodilé. Kolik zrovna najdou v kapce, kolik zrovna najdou v peněžence nebo v kabelce. A nemá to být ty brdio, ale dneska jsem nevěděl, že, že bude sbírka na Jeruzalém. Huhu, no, tak tak prostě nedá se nic dělat. Ale oni vědí každou neděli, každý první den v týdne, dáme stranou nějaký, nějaký určitý obnos peněz k nějakým účelům. A můžeme s tím plánovat, můžeme o tom přemýšlet, můžeme se modlit, můžeme se předem rozhodnout ve svém srdci, kolik dáme, můžeme dát své srdce do pořádku, aby až na to přijde, jsme dávali radostně. A je to plánované, je to připravené, je to nachystané, je to, je to svědomité, s vědomím a s rozhodnutím. A to, a to dávání každou neděli korinskými nám znovu připomíná, že jsme správci že jsme závislími na Pánu Bohu. A tady je jedna věc, za kterou já osobně jsem vděčný, když máme sbírku každou neděli. A to je, že mě osobně minimálně to každonedělní dávání připomíná, že mám dávat Pánu Bohu to nejlepší. Neděle je prvním dnem týdne. Ve starém zákoně, v jiném kontextu, izraelský národ byl vyzýván k tomu, aby Pánu Bohu dávali to nejlepší. A pro mě osobně, když přijde na neděli na první den týdne, tak mě to vede k těm myšlenkám, pane Bože, pomož mi dát ti to nejlepší. Nedát ti zbytky, a nedát ti to nejhorší, nedát ti to, co už nepotřebuju, ale pane Bože, ty máš mít prioritu v mém životě, ty máš být středem mého života a to má být vidět ve všech oblastech mého života, včetně toho, jak hospodařím s financemi, které si mi svěřil. Pro mě je to varování, když dávám první den v týdnu, abych neskončil jako Izraelci, kteří okrádali Pána Boha. Ve Starém zákoně máme mnoho příkladů, kdy Izraelci okrádali Pána Boha. Jeden z nich vidíme v Malachiášovi, v první kapitole v 8. verši. Pán Bůh vede s izraelským národem při. Izraelský národ nosil Pánu Bohu zbytky, izraelský národ obětoval Pánu Bohu ne podle toho, jak Pán Bůh chtěl, ale dávali mu to nejhorší, to nemocné to chromé, to, co už by zítra stejně umřelo. Pán Bůh se na ně hněval a Izrael mu říkal, ho, my tě neokrádáme, podívej se, ty si chtěl ovci, my dáváme ovci, ho, my máme ruce čisté. A pán Bůh s nimi vede při a v první kapitole 8. verši říká, když přinášíte k oběti slepé zvíře, což to není zlé, když přinášíte chromé a nemocné, což to není zlé, jen to zkuste přinést svému místodržiteli. Zdali pak si tě oblíbí, zdali pak tě milostivě přijme, pravý hospodin zástupu. Pán Bůh říká, já jsem Bohem, vy jste mým lidem, tady je nějaký systém, který jsem ustanovil z nějakých důvodů pro vás jako pro izraelský národ, ale to, co si myslím, že je společné mezi izraelským národem a námi jako církví je, že Pánu Bohu patří to nejlepší v našem životě. On nám dal to nejlepší v Kristu a volá nás tomu, abychom mu dávali to nejlepší. I to je součást naší bohoslužby a Izrael to hrál na dvě strany. Izrael se pokoušel, aby se vlk nažral, a koza zůstala celá, že? Jak můžeme dát Pánu Bohu a pořád, aby nám zůstalo na to, co chceme my. Ho, dáme mu to nemocná, dáme mu to chrome A Pán Bůh jim říká, zbláznili jste se? Kdybyste tohle stodali na Vánoce vašim rodičům, kdybyste tohle stodali na Vánoce vašemu šéfovi, on, on by z toho byl ohromen, on by, on by vám zadleskal, on by vám poděkoval, on, on by vnímal, jak moc ho milujete, že, že, že jste přinesli nějaký, nějakou ovci, která má dvě nohy, kulha, tečejí z nosu, je, je špinavá, smradlavá, zarostlá v nějaké nemoci. Tady přinesl jsem ti něco na večeři. Vy sami byste se toho nedotkli třímetrovou tyčí. A myslíte si, že já, hospodin, jsem z toho unešen? Dáváte mi zbytky, že? To znamená, minimálně pro mě osobně, je to, je to připomenutím toho první den, to nejlepší. Pane Bože, pomáhaj mi v tom, aby ti nedával zbytky až to, co mi zbyde, ale to nejlepší. A poštol Pavel pokračuje dál. A my za čtvrté v našem textu vidíme, kdo jsou účastníky dávání. Kdo jsou lidmi, kdo jsou ti lidé, kteří by měli dávat. Koho se toto týká, kdo z křesťanů dává. A Pavel říká v tom stejném verši, v první den týdne, ať každý z vás doma dá stranou tolik, kolik bude moci uložit. A ten důraz je na to, každý z vás. Koho se tyto věci týkají? Odpovědí je všech, kteří jsou v korinském zboru. Co to znamená prakticky? Co to znamená konkrétně? Bohatí i chudí, zaměstnanci i zaměstnavatele, dospělí i děti, muži i ženy, starší zboru i, i lidé, kteří sedí pod kazatelnou a misionáři, kteří jsou vyslaní i, i, mission, i, i, i ti lidé, kteří je vysílají. A ti, kteří jsou ve sboru členy 20 let, i ti, kteří jsou tam členy 20 minut. Všichni. Ať každý z vás dá. Nikdo se znovu zrozených lidí, který je součástí místního sboru, není výjimkou prodávání. Je jedno, jestli máte brigádu nebo jste plnočasově zaměstnání. Je jedno, jestli vyděláváte nebo rodiče vám dávají kapesné. Je jedno, jestli jste bohatými nebo chudými, je jedno, jestli vedete sbor nebo, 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 nebo jenom sedíte podkazatelnou. Všichni máme dávat. To je, jak pán Bůh nastavil, že má církev fungovat. Všichni pomáhají a všichni slouží všem, že? A my to vidíme v dalších oblastech zborového života. My to vidíme v duchovních darech. Jak fungují duchovní dary? Kdo, kdo má sloužit duchovními dary? První list Petru, v čtvrtá kapitola, desátý verš. Dary milosti, duchovními dary, podle toho, jak jej každý přijal, si slušte navzájem. Tak jak funguje církev. Každý přijal duchovní dar a všichni tím duchovním darem mají sloužit jeden druhému. 1. Korinský 12. kapitola 7. verš. Každému je dávám projev ducha ke společnému prospěchu. Petr i Pavel říkají to stejné. Byli jste obdarováni duchovně, služte duchovně. Ta obdarování jsou různá, ne všichni slouží stejně, ale všichni slouží, protože všichni jsou obdarováni. A když Pavel říká v prvním listu korinským 16. kapitole, ať každý z vás dá, tak je to ten stejný princip. Ne všichni mohou dát stejně, někteří jsou bohatí, někteří jsou chudí, ale všichni mají dát. Všichni jsou povoláni k vzájemné duchovní službě a všichni jsou povoláni k vzájemné materiální službě. To znamená, děti. Dostáváte kapesné, chodíte na brigády, pokud jste znovu zrozenými. Je dobré, abyste přemýšleli o tom, že i vás Pán Bůh volá k tomu, abyste dávali. Bude to jiné než vaši rodiče, kteří vydělávají, bude to jiné než, než lidi, kteří jsou bohatí, ale je, je dobré, abyste se učili přemýšlet o tom, že Pán Bůh nás volá k tomu nemyslet. I s financemi, stejně jako s časem, stejně jako s energií, stejně jako se vším ostatním, jenom na sebe. Jaké žvýkačky si koupím? Jaké bombony si koupím? Jaké Lego si koupím? Ale na to, pane Bože co chceš, aby s těmi penězmi, které ty jsi mi svěřil, jsem udělal pro tvoje království a pro slávu tvého jména. Náš text pokračuje dál a v druhém verši my vidíme pátý bod toho, když přemýšlíme o těch božích principech dávání a vidíme tam ještě za páté místo dávání. Všimněte si, že Pavel říká v první den týdne, ať každý z vás doma dá stranou tolik, kolik bude moci uložit. A pokud máte ten český studijní překlad, tak je to trošičku zavádějící, protože je tam to slova doma, že? To znamená, doma dá stranou, co to znamená, mám, mám, to dát do poštáře, mám to dát do peřiny, mám to zakopat někde a v koupelně, co má zde Pavel na mysli a pokud máte český ekumenický překlad nebo máte Bibli kralickou, tak tam správně to slovo doma, tak tam správně to slovo doma není, protože ono není v tom řeckém původním textu. Znamená, Pavel říká v první den týdne, ať každý z vás dá stranou tolik, kolik bude moci uložit. A tady je, co má Pavel na mysli. Pavel má na mysli, abyste dali stranou ve smyslu sbírky. Když přijdete první den v týdnu do schromáždění, když přijdete první den v týdnu do božího lidu, tam dejte stranou. A my to vidíme v tom kontextu toho, co Pavel říká, že? Pavel říká, abych nemusel, aby se sbírky nemuseli konat, až k vám přijdu. Aby Pavel nemusel vybrat peníze, až přijde, aby finance na pomoc Jeruzalému byly již při jeho příchodu vybrané, připravené v církvi, aby je Pavel mohl jenom převzít, až přijde. A tak opět jedná se o praktický princip. Každou neděli, nemyslete jenom na sebe, každou neděli myslete na ostatní, v tomhle tom případě Korint měl myslet na Jeruzalém. Každou neděli dejte část stranou, tak aby byla připravená pro Jeruzalém. Aby se nestalo, že dáváte stranu, dáváte stranou a potom jejda, nám se rozbilo auto, no tak ty peníze nepoužijeme na Jeruzalém, ale použijeme je na nové auto nebo nebo cokoliv jiného. Aby to bylo nachystané, až Pavel přijde, aby to mohl vzít a potom, pokud bude potřeba, aby s ním někdo šel, a, aby ho někdo doprovodil, aby ta sbírka byla ochráněna, tak aby on to mohl s ostatními doručit do Jeruzaléma. Pro ně je to, každý, pro ně je to příležitost každou neděli Opět ukládat poklady v nebesích. každou neděli směřovat své srdce k tomu, aby bylo ukotveno u Pána Boha. Že nemělo to být, ale Pavel přijde za půl roku, tak za půl roku to uděláme. A stejné je to s večeří páně, stejné je to ze vším, že proč máme památku večeře páně znovu a znovu? Proč dáváme znovu a znovu? Proč jako křesťané potřebujeme sejít každý týden a slyšet kázání každý týden? Proč, proč to neuděláme jednou za rok? Nestačilo by to každý, máte Bibli doma? Ujíme se za rok, mějte se krásně. A ta odpověď je, protože jsme lidé, protože jsme, jsme nedokonalí, protože jsme hříšní, protože jsme svádění, protože Duch Svatý, který je v nás, vede boj proti tělesnosti. A my potřebujeme každý týden určitá připomenutí. My potřebujeme každý týden směřovat naši mysl a naše srdce správným směrem, a každý týden potřebujeme modlitby jeden druhého, a každý týden potřebujeme posvěcující práci Ducha Svatého v našich životech skrze Jeho slovo. A proto každý týden máme učit i naše srdce skrze dávání. A tak dávání má být pravidelné, nejenom když se Cítíte extra štědře? Oh, Vánoce, tak dneska dám. Dávání má být pravidelné, nejenom při výjimečných situacích. Ho, je tady jednou za rok sbírka na Jeruzalém. Dávání má být každou neděli. Má být promyšlené, má být uvážené, má být radostné, má být v Boží slávě. A má být na určeném místě. Proč na určeném místě? Protože je součástí naší společné bohoslužby. Korinští nemají dávat, kdekoliv se jim zachce, ale mají dávat první den týdne při společné bohoslužbě. Někteří lidé si možná řeknou: tyho, hele, neděle sbírka nemusím dát. A možná k tomu mají dobré důvody, nebo si myslí, že mají dobré důvody, že? Včera jsem šel po Brně, byl tam nějaký bezdomovec, dal jsem mu peníze. Já už jsem tenhle týden dal. Někdo jiný si možná řekne: Hele, minulý týden jsem poslal misijní organizaci která se stará o, o, o lidi někde v Pákistánu, už nemusím dát v neděli. Někdo jiný si možná řekne, hele, minulý týden jsem poslal jinému zboru, už nemusím dát v neděli. A to je, proč nás boží slovo vede k tomu, abychom dávali první den týdne na určeném místě, protože naše dary, duchovní i, i materiální, v první řadě patří našemu místnímu zboru. Je hříchem... Pomoci finanční někomu jinému? Vůbec ne. Je hříchem posloužit našimi duchovními dary jinému zboru? Vůbec ne. Ale první věci první. Manželky. Co očekáváte od svého manžela? Kde bude ten jeho primární záměr, kde bude jeho primární práce? Když kope kanalizaci, očekáváte, že ji bude prvně kopat u vás doma nebo u 150 ostatních sousedů a vy budete až 150 druzí? manžele. Očekáváte, že vaše žena uvaří celýmu paneláku napřed a pak, pak v jednu ráno, a konečně se dostala řada na mě. Očekáváte, že váš kazatel bude, bude kázat po celé České republice a pak jednou za rok si vzpomene na vás. Očekáváte, že vaši hudebníci budou cestovat a budou dělat koncerty všude možně a, a sloužit pondělí až, až neděle na všech jiných místech a až jim zbyde čas, tak poslouží v tomhletom sboru. Očekáváte, že budete uklízet všechny ostatní zbory a potom jednou za čas si tady uklidíme, pokud se prohrabeme tím čurbesem, který nám tady zatím vznikne. Ne, ten, ten princip je vždycky stejný. Pán Bůh nás dal do místního těla. Vaše plíce dal do vašeho těla, vaše srdce dal do vašeho těla a vy od svých tělesných plicí a od svých tělesných ledvin a od svého tělesného žaludku očekáváte, že bude primárně sloužit ve vašem těle, že se nezbalí a nepůjde sloužit někam jinam. A to je stejné s duchovními dary, to je stejné s naším časem, to je stejné s naší energií, to je stejné ve vašem manželství, to je stejné ve vaší rodině a to je stejné v místním sboru, i když přijde na finance. Chvála Pánu Bohu za to, že si vás obdaroval a můžete dávat i na jiných místech, ale primární závazek je tam, kde primárně přijímáte. A kde primárně jste členy, a kde, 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 kde primárně sloužíte, a kde ty ostatní lidé primárně slouží vám. To dává smysl ve všech oblastech života a obzvláště v církvi. My se dostáváme k poslednímu bodu na závěr našeho kázání. A to je otázka toho, kolik bychom jako křesťané měli dávat. Velikost dávání za šesté. A všimněte si toho, co Pavel říká. V první den týdne, ať každý z vás dá stranou kolik. Kolik? Kolik byste měli dát při společné sbírce? Každou neděli. Tolik, kolik bude moci uložit. To znamená, nový zákon vám nedává procento ani číslo. O tom jsme mluvili minulý týden, že není to 10%, není to 20%, není to, není to nějaké procento, není, není to ani žádné číslo, protože kdyby, kdyby Boží slovo řeklo, každý ať zdá 100 tisíc, tak by bylo mnoho lidí, kteří nemohou dát 100 tisíc měsíčně nebo, nebo týdně. To znamená, proto Boží slovo nedává ani procento, ani číslo, ale, ale tady jsou ty principy, které se týkají dávání. Tady jsou ty principy, které Boží slovo říká ohledně velikosti, ohledně, ohledně toho, kolik bychom měli dát. Druhá korinským, 9. kapitola, 6. verš. Jiný dopis Pavla týkající se sbírky a stejného sboru. Druhá korinským, 9.6. Toto však vězte, kdo skoupě rosevá, bude také skoupě sklízet. A kdo štědře rosevá, bude také štědře sklízet. Já bych řekl, že ten první princip je, že máme dávat štědře. A vaše štědrost bude vypadat jinak, než moje štědrost, protože máme možná jiné, jiné možnosti, ale ten princip je štědře. Ne skoupě. Ne. Něco tam dám, aby se neřeklo. Ale štědře. Ten druhý princip už jsme zmínili v 7. verši 2. Korinským 9. kapitoli. Vždyť radostného dárce miluje Bůh. Máme dávat štětře, máme dávat radostně. A Pavel říká v 1. listu Korinským v 16. kapitole 2. verši ten třetí princip a to je v rámci možností. A my si uvědomujeme, že každý jeden z nás má jiné možnosti. A to nás vede k tomu, že se nechceme koukat na to, kolik dává člověk vedle nás a posuzovat naši zbožnost jeho zbožností, protože každý máme jiné možnosti. Ne, nejde o to, kolik jsme dali, ale jestli jsme dali v rámci možností štědře a radostně. Rozumíte tomu? A je strašně zavádějící zkoumat a hledat, kolik kdo dal, protože každý z nás máme jiné možnosti. To není, jak to poměřujeme. To poměřování není, kolik dali, ale si dali radostně, štědře a v rámci svých možností. To je to, co Pavel říká, kolik bude moci uložit. A tak my nechceme skončit v tom, že my jsme měli smýšlení, tyjo, vidím někoho, kdo dává hodně, tak si jdu vzít půjčku, a nebudu někam na výherní automaty, protože chci dát hodně stejně jako on. My máme různé možnosti, že? My chceme dávat v rámci svých možností. A my si uvědomujeme, že každému z nás je svěřeno něco jiného. tak chceme střežit naše srdce před tím, abychom se poměřovali s ostatními. A nebo abychom ostatní poměřovali s námi. O, já jsem dneska dal tolik. Oni dneska dali jenom tolik? To jsou teda křesťani. To jsem viděl. Těch pár drobných, co tam dali. Ale my nevidíme srdce, my nevidíme možnosti ostatních. To ví pán Bůh. A ty věci jsou mezi danou osobou a pánem Bohem. To znamená, pojďme každý jeden z nás dbát na sebe a na naše srdce. A na to, jak i my, jaký my máme postoje a kolik my dáváme sami za sebe. A v tenhle ten moment si možná někdo řekne: Já nemám dost peněz na to, abych dával. Já jsem výjimka. Já dám, až, až budu mít víc. Až vydělám svůj první milion, tehdy začnu dávat. Až budu mít firmu, až budu mít pravidelnou práci, až budu mít pravidelný příjem, až nebudu mít brigádu, ale tady to, až nebudu osvoč, ale budu zaměstnanec, až, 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 až. A Boží slovo nám říká v Lukášovi v 16. kapitole 10. verši: Věrným nejmenším je věrný ve velkém. Nepoctivý v nejmenším je nepoctivý ve velkém. A ten princip, který zde pán Ježíš dává, je: pokud nejste věrnými, když máte málo, pokud nejste věrnými, když máte kapesné, pokud nejste věrnými, když, když máte brigádu, pokud nejste věrnými, když berete měsíčně tisíc korun, potom si nemyslete, že budete věrnými, až vyděláte první milion. Je potřeba být věrný s málem. A to je, kde nás Pán Bůh učí a připravuje nás na to být věrnými ve velkém. A výborným příkladem, a to je kde dnešního rána končíme, je Lukáš, 21. kapitola, od prvního verše, kde se píše o chudé vdově. Pamatujete? Jednoho dne byl pán Ježíš před chrámem božím. A Na chrámu byla pokladnice, kam lidé přinášeli své obětiny, daně, peníze, finance, to, co chtěli dát na boží dílo, ať už tím, že museli, byla to předepsaná daň, nebo tím, že chtěli, že to byla svobodná, svobodná oběť, svobodná sbírka, která jim dělala radost, že mohou dát na boží dílo. A pán Ježíš stojí se svými učeníky u chrámu. A pán Ježíš vidí jednoho za druhým, jednoho muže za druhým, jak tam chodí. A pamatujete na to, co se píše v Lukášovi v 21. kapitole? Dávají hodně, že? A v té kasičce dřevěné to hezky štěrchá, že? A teď lidi tam stojí možná a poslouchají, říkají no, těm tak to bylo aspoň pět zlatých, to bylo aspoň pět stříbrných, protože znají ten zvuk těch financí. A pak tam přišla chudá vdova, taky tam něco hodila, nikdo ani nic neslyšel, protože to byly dva desetníky, že? Jsou, jsou hliněné, v naší době by byly hlině, nehliněné, ale z hliníku, tak by to ani nebylo pomalu slyšet. A už ji odsuzovali, už jí posuzovali, že? Co to je za babu? Co to tady dává? Tě? Proč sem vůbec chodí? Kdo si myslí, že, že, že se na ní podívá? Kdo si myslí, že ji poděkuje a pomůže, se podívejte na to, kolik jí tam dala. Protože v tom lidském myšlení my se díváme na to, kolik. A tady je něco velice důležitého, co vidíme u Pána Ježíše Krista. Lukáš 21.1.4. Když Ježíš vzhlédl, uviděl, jak bohatí vhazují své dary do pokladnice. A potom uviděl také jednu chudou vdovu, jak tam hází dvě drobné mince, Tady co řekl svým učeníkům. Pravdě vám pravím, že tato chudá vdova hodila více než ostatní. Pane Ježíš asi zapomněl chodit do školy? Asi mu nikdo nevysvětlil, že zlatáky a stříbrňáky a měňáky mají větší hodnotu než, než hliníkové desetníky? Pane Ježíš asi nikdo nevysvětlil, že když tam hodíte hroudu zlata, tak je to víc než než, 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 dvě koruny? A tady je, proč pán Ježíš říká, že ta chudá vhodila více než všichni ostatní. Neboť ti všichni vhodili k božím darům ze svého přebytku. Ani je to nebolelo. Ani, ani nevěděli, že o těch 100 tisíc přišli. Protože měli miliony, byli bohatými. Dali ze svého přebytku, ani je to nebolelo. Nebylo to štědré, možná to nebylo ani radostné. Lidi z toho byli odvařený a nadšený, kolik peněz dali do sbírky. A pán Ježíš vidí do jejich srdce a říká, jo, je to hodně peněz, ale pro ně jsou to zbytky. Zatímco tato, ta chudá vdova vhodila ze svého nedostatku celé svoje živobytí. Ona dala, lidsky řečeno, ale pro Pána Boha dala nejvíc, protože dává ze svého nedostatku. A to poslední, co měla, ne kvůli tomu, že by byla skrblíkem a Pánu Bohu dávala to nejhorší, to poslední, co měla, dala radši na Boží dílo, protože chtěla uctít Pána Boha. To bylo její svobodné rozhodnutí. Tomu ji nikdo nenutil, stejně jako vás tomu nikdo nenutí v tomhle tom sboru. Ale Pán Ježíš vidí do jeho srdce, vidí, s jakým srdcem dává, s jakým postojem srdce dává, říká, ona dala daleko víc než kdokoliv jiný. A víte co? Všem těm bohatým lidem, tleskali všichni lidé, kteří byli kolem chrámu. A téhle té chudé vdově tleskalo celé nebe. Celé nebe bylo nadšené z toho, že miluje Boha, že miluje svého krále a že je to viditelné na jejím životě. Boží slovo nám říká, že všechno patří Pánu Bohu. Cokoliv se objeví pod celými nebesy, patří hospodinu. Job 41.3. Hospodinu patří celá země a vše, co je na ní, celý svět a všichni jeho obyvatele. Žálm 24. 1. Přátelé, drazí v Pánu Ježíši Kristu, všechno, co máte, patří vašemu Bohu. Váš život, vaše zdraví, vaše rodina, vaše obydlí, vaše auto, vaše finance, všechno patří Pánu Bohu. My jsme pouze správci těmi věcmi, věcí, které nám Pán Bůh svěřil a Boží slovo nás vybízí k tomu, abychom nepřemýšleli pouze o nás samotných, abychom mysleli jeden na druhého, abychom mysleli na náš místní zbor, abychom mysleli na ostatní zbory, abychom byli štědrými, abychom byli radostnými, abychom dávali tolik, kolik jsme si předem ve svém srdci rozhodli a tímto způsobem oslavili našeho Boha, který je v nebesích. Náš Bůh je Bohem, který nám dává a který nám dal to nejlepší v Pánu Ježíši Kristu. A proto i my zajisté chceme k Jeho slávě a pro dobro bratří a sester, které jsou kolem nás, dávat to nejlepší, co máme. Ať vám v tom Pán Bůh požehná. Ať vám v tom dá moudrost. Ať vaše srdce může být i skrze dávání přilepeno, ukotveno u božího trůnu v nebesích. Kde vaše poklady nezničí mol, kde nezrznou, kde žádný zloděj neukradne. Ale kde na vás budou čekat. Na to, až se dostanete do nobe. Ne proto, abyste žili ve zlatém domě, ne proto, abyste jezdili na zlatém koni, ale proto, aby ty poklady, které tam uložíte, jste mohli vzít a dát je k nohám Pána Ježíše Krista. Aby to mohlo být vyjádření vaší vděčnosti za to, co pro vás Kristus udělal. To je ten smysl ukládání pokladů v nebesích. Ne, že si stavíte vily a jachty a mrakodrapy, ale že budete mít věci, které budete moci složit u nohou Pána Ježíše Krista z vděčnosti za to, co On pro vás vykonal.